Juricu zatrénovat. Tatínek se poněkud rozlobil, no a svému synkovi postavil tento stadion, ale nebuďme nějaký nepřející. Uvědomme si, že Jurica Pavlic na tomto stadionu vychovává celou spoustu nových závodníků, nových Pavliců do uvozovek. Je to skvělá propagace té ploché dráhy v Chorvatsku. Plochá dráha v Chorvatsku jde hodně nahoru, ale má, jak jsem řekl, za sebou velikého mecenáše, který je právě otec Jurici Pavlice, a Jurica Pavlic neodstartoval nejlépe do této 14. jízdy. Jurica Pavlic tedy jede zatím s tím žlutým povlakem na přilbě až na 3. místě. V čele této jízdy je Chris Holder, za ním Nicky Pedersen a na 3. místě Hans Andersen. Takže podívejte se, teď tam je velký souboj mezi Andersenem a Pavlicem. Pavlic to tam zkouší i po zadním kole, ale Hans Andersen si kryje dobře záda. Pavlic nyní po vnější straně zaútočil. Sami se můžete podívat, jak se vzpíná motocyklu 4. jezdce v této jízdě, tedy Jurici Pavlice. Ten je zatím tedy na chvostu toho startovního pole. Není se co divit, není stálý jezdec seriálu Grand Prix. Je to divoká karta, ale jako divoká karta se rozhodně za svůj výkon nemusí stydět. Podívejte se, jakým způsobem útočí na Hanse Andersena a dostává se před něj. Ze zvukové kulisy můžete slyšet, že domácí fanoušci se samozřejmě radují. Neradují si proto, že Chris Holder vítězí, ale radují se proto, že Jurica Pavlic se dostal na 3. místo a připisuje další bod. Chris Holder, vítěz této jízdy, 2. příčka patří Nicky Pedersenovi, 3. už zmíněnému Juricovi Pavlicovi a 4. příčku obsadil Hans Andersen, který nepřipisuje žádný bod z této jízdy. Ještě jednou výsledky 14. jízdy, no a samozřejmě podíváme se hned na to, co to udělalo s průběžnou klasifikací tohoto závodu. Chris Holder samozřejmě se 7 body dostal okamžitě mezi tu postupovou